Kde je tady zásuvka na 220? Tam. Až tam? A máme prodlužku. Tak dones prodlužku. Jo. Říznemou elektrikou. Aspoň ho nemusíte držet. Mám teda sebou i náboje, i pistolu. A tou elektrikou je to lepší. Já jsem v životě nikdy žádného feťáka neviděl. Takže nevím, co to s nima dělá, nebo... Já nevím, jestli si představují, že jsou v 7. nebi, nebo mají ty myšlenky někde. Já nevím, to opravdu je. Z toho kouření taky nic není, že jo? Ale člověk má aspoň čistou hlavu. A oni tu hlavu asi po těch drogách čistou moc nemají. Lavor. Lavor. Určitě doma na to peníze nedostávali z domu, tak já nevím, jak si to mohli kupovat. Čím to tako získávali, nebo nakupovali kde. Nevím. Nikdy jsem teda nikoho nepřepadl, nevoloupil, ale byly to různý vloupačky do aut, do nějakých prostě prostor. I auta jsme odváželi, no. Za to jsem taky seděl. Ale je to takový zrušující, když se dáš někomu do auta. Hlavně u těch dražších aut, tam jsme se s klukama, co jsme takhle to dělali, tak jsme se vždycky vysmívali těm výrobcům značkovým, který tvrdí, že u těch poslednějších modelů se nedá to auto ukrást, odvízt. A my jsme s nimi odjížděli, no. Takže trošku zrušení, trošku adrenalin a nějaký výdělek. A proč tam je pěna, ty vole? Já nevím. To je járné. Za některé věci se fakt jako stydím, že jsem dělal fakt jako hnusné věci, že třeba jsme vykradli chatu a celou jsme ji rozmlátili a pak mě těch lidí bylo líto, protože teďka až jsem zjistil vlastně, co věci stojí, jaký to stojí úsilí si něco vybudovat. Tome, máš ten foťák? Foťák? Jo, pojď. Ne, pojďte nahoru, dám nějakou společnou fotku toho prasete. Mě drogy vzali především tu rodinu, pak mi dali žloutenku, hepatitidu typu C. Máte nějaké župa na polívání? Takže to jsem zjistil, až když mě zavřeli. Tam po doktorské prohlídce jsem zjistil, že mám teda žloutenku a obratem mi nabídli i léčbu, takže jsem podstoupil léčbu interferonem. Takže vlastně i teďka jakoby s tím interferonem jakoby nějak to tělo bojuje, sice už si 3 měsíce ty injekce nepíchám, ale furt to ve mně je, takže ještě furt nejsem čistý vlastně, dá se říct, protože ještě ve mně kule ta chemoterapie. Hlídej si tu no. No nevadí. Zvedejte. To jsme licenci. Je to škoda takových mladých lidí, že se dají na něco takového. Aspoň, aby jim to léčení pomohlo. No. Protože takhle ti lidi se zabíjí. Tady tímto. Je to škoda takových mladých, šikovných chlapů. Super, ještě jednu pro jistotu. Ještě hezčí úsměvy. Petřej ty. Tam, tak. Ano. Je tady pár takzvaných kardinálních pravidel, týká se to prostě režimu a provozu vlastně života té komunity. Jsou tady zakázané omamné látky, alkohol. Pak tady máme další pravidlo, to je sex, takže žádný vztah tady. A to jsou pro mě takový ty 2 nejdůležitější, pak jsou agrese, takže žádný výbuchy, vylivání si zlosti tady na někoho tady neexistuje. Je to prostě sestavený tak, aby ten kolektiv mohl fungovat tak nějak normálně. To by asi neměla. Tak. Je to.
Většinou se to tituluje smažky, to už jsou takový, jakoby ten odpad, no asi. Ale já osobně jsem se nazdíval jako toxík, no. Feťák, co jsem si považoval jako já, tak prostě jsem bydlel na skvotě, měl jsem chatičku pronajatou a byl to takový skvot, dá se říct, jo, ale prostě nějak jsem si žil, že jo, bezdomovci to jsou prostě trosky úplný, že jo. Nás tady je prostě 10 lidí, kteří mají stejný problém, což je fetování, že jo. A jak se tady s tím společně snažíme prát, no. No, to je podobný jako dřív se chodilo na vojnu, jo. A ono, kdo byl na vojně, tak ví, že tam vznikaly největší přátelské vztahy, které přetrvávají třeba i roky. A člověk se tam vlastně naučil být zodpovědný a samostatný. No. A pro mě to znamená, že prostě tady na sobě můžu makat a vlastně zapojit se nějak do života a naučit se fungovat, no. Tak jdi, Vašku, jdi na místo, honem, utíkej. Vašku, jdi na místo. No, s rodinou je to teďko špatný, hodně špatný. Těma drogama postupně jsem přišel o vztah vlastně s bráchama. S rodičema jsem to nějak nikdy neměl jakoby pozitivní, tam mi to nějak ani netrápí, ale mrzí mi to s těma bráchama. Já jsem se vlastně předtím, než jsem začal brát ty drogy, i rozvedl a trošku tam mám problém jako i s bývalou ženou, ale ne jako, že by kvůli rozvodu, ale hodně mi vyčítá taky, že jsem spadl do těch drog, mrzí to, že mě brala prostě jinak. A no, se synem je to tak nějak napůl, no. Mám syna už dospělého chlapa, 30letýho, má rodinu, děti. A až teďko v té komunitě si uvědomuju všechny ty útrapy, co jsem asi způsobil tomu klukovi, protože se mě má rád asi hodně, určitě hodně. A tak nějak se dlouho snažil, asi i teďko bych chtěl, no, abych přestal, takže. A mám tam vnoučka 4letýho, který dědu pomalu ani neviděl, bohužel. Ale jedno mi to není, no, chtěl bych docílit toho, že bych dostal opět povolení od syna, jako prostě se navštěvovat. Já to teďko nesmím a já vím proč, takže prostě drogy, no. Jo. Je tam prášek? Jo. Zapni to, uvidíme, jestli to napustí vodu. Já už jsem čistý od minulého roku, od února. A vlastně nějak v tom vězení jsem se rozhodl, že něco se sebou chci dělat. Sice tam jsem taky kouřil trávu ve vězení, nějaký prášky jsem tam jedl, protože jsem byl docela roztěkaný, takže tam jsem měl docela velký problémy jako s absťákama a tak. Tak vlastně jsem zjistil, že něco se sebou musím dělat. Vlastně spojil jsem se s mojí kurátorkou, jestli by mi něco takového mohla zařídit, buď detox nebo něco takového, abych mohl vypadnout z Prahy, abych mohl přestat brát. Tam jsem byl zhruba 2 měsíce, byl jsem v Jihlavě, v psychiatrické léčebně. A tam teď vlastně jsem se dostal sem do Celebry a tady už jsem přes 7 měsíců. A stále abstinuju a nějak to jde, no. Proč nejíš, Romane? Čekám, až budu moc jíst, to znamená, je tady pravidlo, že se všichni sejdou u stolu pohromadě, zavelí se takzvaně dobrou chuť a pak se to rozjede. Jsi tady s předstihem. Tady s předstihem nemůžu se dočkat dneska. Co by se stalo, kdyby si začal jíst dřív? Kdyby začal jíst dřív, tak bych porušil jedno z pravidel a za to bych byl takzvaně potrestaný. Měl bych nějaký úkol nebo práci navíc z osobního volna. Co to jsou lopaty? To sloní už ne. Kolik zbývá ještě? Kolik je hodin, Kubo? 5 minut. Ještě 5 minut. A ono to je asi i trošku trénování nějakého sebeovládání, možná. V té komunitě tady má všechno smysl tak nějak, no. Dneska? Jo, ne, to je.
Dobrou chuť. Tak dobrou chuť. Odmala jsem měl nějaký psychické problémy. Žádal jsem třeba na ségru, protože dávali větší pozornost jí. A já tím svým zlobením prostě jsem na sebe chtěl upozornit. Hele, já jsem tady taky, jako všímejte si mě. A jakoby tím zlobením jsem si spíš ty lidi od sebe odpuzoval. Ale přitom já jsem chtěl, aby si mě lidi všímali. Nejdřív to začalo tím, že jsme se prali ve škole. Ve škole jsem byl později šikanovaný třeba. Tak nějak jako jsem se bojoval někam prostě, kdy mě někdo vnímal. A kolikrát mi taky přišlo, že když jsem něco udělal, tak rodiče byli už rozvedený dlouho. A když jsem udělal fakt nějaký velký průser, tak prostě doma byla máma s tátou. A prostě sice na mě řvali, jaký jsem kretén, ale já jsem byl v tu chvíli rád, že jsou prostě se mnou. Mně třeba osobně jako práce hodně pomáhá, protože soustředím se třeba jak na to dřevo, soustředím se jak něco opravit, jak to dát dohromady, jak by to šlo. Takže vlastně mi ten mozek prostě hledá něco jiného a nepřemýšlím nad těma drogama, takže si myslím, že práce hodně pomáhá feťákům. Stěhujeme pokoj pro novou holčinu, přijde teďka, už tady byla, no v té minulé komunitě, tak jí tady připravujeme pokojíček. Kam s tím? Dáme si dáme takhle dopředu. Děkuji. Jaký nápis? Dík. Pravou, zero. Kde to je? Jsem z Prahy. Děti nemám. Jsem bývalý narkoman, abstinu od pervitinu s recidivou teď v létě 12 let. A mám z pervitinu, který jsem bral 3 roky, přesmyk na závislost alkoholu. Piju hodně, přijíždím k vám z Prahy Bohnic, kde jsem teď 3,5 měsíce abstinovala. Ráda bych byla přijata do vaší komunity k nějakému dalšímu pokračování mé abstinence a nějakému sebepoznání a tak. Jako někde v kolektivu, kde se lidi snaží dát trochu dokupy a mají podobné problémy jako já. No, Ana? Vášku! Pravdu je, že jsme hodně stranou, že od civilizace. A je to hlavně z bezpečnostních důvodů, co se týče pro nás, aby jsme nebyli lákaný jakoby okolím k nějakým myšlenkám nebo odchodům odsaď. Je dobrý být stranou, prostě mít čas na to se zotavit, sestavit si zdravý myšlení v hlavě. Vašku, vypadni. Ty jsi tady byla někdy? Ano, před rokem a 3/4. Proč jsi tady ukončil předtím? Lákalo mě město zpátky. Že vesnice není tvoje. No, už se zase vracím, takže tak no. A baví tě vesnice? Nebo čím to tady Baví. Mhm. Co tě baví? Tak příroda, slepičky, pejsek, prasátko, všechno tady, čerstvý vzduch, žádná civilizace, to tady takový příjemný. To, že to je na venkově, je taky příjemné.